Já jsem vlastně včera nemluvil o tom, co dělám v Product Boardu, a o tom vlastně bude ta moje přednáška vlastně s tím tématem, který je důležitý. A kdo zná tady tu knížku, případně kdo ji čet? Myslím, že poměrně dost lidí, že jo, v Čechách to PHPko je tady jako, řekněme, silně zakořeněný, že tady ta knížka je, já nevím, 20 let stará. A tahle knížka vám stačila k tomu, abyste tady napsali všechny ty systémy, které tady dneska jako stavíme, že jo. Abyste tady psali prostě e-commerce sajtu, tak vám stačila tahle knížka, abyste psali blog, tak vám stačila tady ta knížka. Někde nějakým, na FTPko jste to nahráli, že jo, na nějaký server a prostě celá ta vaše e-commerce platforma prostě jako bez problémů jako frčela. Jo, bylo tam popsáno, že jo, MySQL a tady tyhle ty věci. Nicméně, že jo, těch 20 let uběhlo a pokud chcete být full-stackový vývojář, tak musíte umět všechno tohle. Jo, pak tam jsou takový ty detaily jako AWS, Kubernetes, a tady gRPC, Golang, jo, command line a všechny tady ty věci. Prostě ta komplexita je obrovská. To, co prostě dřív stavěl prostě jeden tým, tak dneska jsou na to celý firmy, jsou tady databáze prostě specifický na ten use case, že stačilo MySQL prostě před 20 lety a tak. Nebo další ten důsledek toho je, a nevím, jestli posloucháte CZ podcast, že jo, tak jeden z těch témat, kde byl vlastně můj bývalý kolega Jakub Beneš, tak tam mluvil o nějakém platform tribu nebo o platformních týmech, týmy, co řeší jenom developer experience a takhle. A to je vlastně odpověď na to, že ta komplexita prostě toho, co jako je to jako ten software a co my stavíme, se prostě jakoby zvyšuje. Jo. A vlastně ten další důsledek, kromě těch developer experience týmů a těch platform týmů, je vlastně něco, co teďka vlastně ta industry jako říká, že jako staff engineering nebo principal engineering. Setkal se někdo tady s tím pojmem nebo má tušení, co si pod tím představit? Pomálu. Dobrý. A nicméně to není jako žádná novinka. Že ta komplexita tady jako vždycky byla a je tady, tohle to je vlastně jako nějaký kariérní žebříček v těch velkých firmách, jako je Amazon, jako je Google, Microsoft. Je vlastně, že jo, historicky, že jo, ty programátory jsme rozdělovali na nějaký juniory a seniory a tam to jako končilo. A pokud člověk chtěl v té firmě růst, tak z dobrýho programátora se stal špatný manažer. Nicméně v těch velkých firmách, který mají právě tu komplexitu, nebo historicky tu komplexitu měli, já nevím, jestli tady je tady laserový ukazovátko, jo, tak a vlastně ten staff inženýr, o kterém já tady jako mluvím, tak je někde tady jako to IC5, nebo tady je někde jako ta lajna. Jo, ono samozřejmě v každé firmě se jmenuje trošku jako jinak, ale ten princip je jako stejný. A ještě ten důvod vlastně je, že já jsem říkal tady dřív junior, senior, ale vy vlastně ty lidi nějakým způsobem chcete jako odměnit nebo jako dát jim tu recognition, že oni mají ten impact na to, co dělá ta firma, co dělá jako ten business prostě, ve kterém oni jsou. A pořád teda nemluvím o tom, co dělám, ale k tomu se dostanu. Vlastně ten model a jeden z těch přístupů je Trident model, tam když tak ve slidech je jako článek, který to jako popisuje, že vlastně v tom, v té engineering organizaci, v té firmě, tak máte prostě management, čemu se taky někdy říká jako leadership, nicméně jsou to jako lidi, kteří řeší prostě ty ostatní lidi a jestli jako dobře pracujou a na čem pracujou a tak, jestli to jako zapadá do toho biznisu. Pak tady jsou individual contributors, což jsou jako ty programátoři, kteří jako dělají a prostě vlastně tu práci. A pak je tady něco jako novějšího, co je jako ten technical leadership. A tady ještě příklad o tom mluvím, kde vlastně ty lidi nějakým způsobem zastřešujou svým kontextem a nějakýma jako předešlejma zkušenostma a nějaký jako ty velký komplexní projekty. Jo, jakože, jak jsem tady měl ten slide tady, jo, tak, že jo, teďka už prostě máte lidi, kteří se tady specializují jenom na HTML a CSS, jo, pak máte lidi, kteří se specializují jenom na React, jenom na TypeScript, jo, stejně tak na té backendové straně prostě lidi, kteří dělají jenom Kubernetes, že jo, dělají jenom DevOps. A někdo to jako v těch firmách musí dávat jako dohromady, aby to jako dávalo vůbec nějaký smysl, a to je právě ten technical leadership. A tady je model, který je od Robina Pokorného, který je trošku jako
explicitnější, který vlastně říká, že tady máte ten management, nebo takhle, nastoupíte do firmy jako junior a nějak prostě se jako zlepšujete v těch svých jako technických znalostech v tom programování. No ale v jednu chvíli dosáhnete prostě nějaký úrovně, na který vlastně, když jste majitel té firmy a chcete, aby byli všichni inženýři, aby měli tady tu senioritu, ale už je tam jako bariéra, kam ty lidi jako můžou růst. A oni už jako nebudou jako rychlejc programovat nebo něco takového. Ale zároveň jako chcete nějakým způsobem jako odměnit, tak pak se to tady vlastně jako dělí, že typicky jako jdou do nějakého managementu, takže se starají o ty lidi, že jo, a tady prostě jsou nějaký direktři a VP a tady tyhle ty jako různý lidi. No a pak, kde se to jako dělí, je, že máte právě něco, čemu se jako říká staff engineering nebo principal engineering, a to jsou lidi, kteří jako nějakým způsobem zastřešují tu komplexitu těch projektů. Nicméně tady ještě pak něco, co tady vlastně jako Robin pojmenuje jako expert track nebo true ICs. A tohle to je jako v těch velkých firmách typu právě Microsoft, kdy tam máte člověka nebo máte celý týmy, který prostě řeší a překladač v Ruby, aby měl lepší performance, protože na množství těch servis, který jsou v GitHubu, tak jim to prostě ušetří jako miliony dolarů na provozu té infrastruktury. Jo, ale řekněme, že tam těch firm, který mají tu komplexitu tady toho tracku, je jako málo. Tak, teďka se dostáváme k tomu teda, co já dělám jako vlastně v tom product boardu. Moje pozice je jako staff engineer momentálně, což je, co se reflektuje v nějakém tom kariérním žebříčku. A my se vlastně snažíme, a teďka to děláme pár měsíců, takže určitě v tom nejsme nějak dobrý, a je něco, čemu říkáme IC leadership, což a historicky na to můžete nahlížet tak, že to jsou takový ty architekti, kteří jako dohlížejí na ty projekty a malují ty diagramy. Nicméně to je vlastně jako starý pohled na tu věc, co my vlastně se snažíme v té skupině je nějakým způsobem poskytovat ten kontext všech těch projektů, které se dějou přes tu firmu, protože ten product board to je jako ta komplexita je obrovská, není tam prostě nikdo, kdo už by byl jako schopný v hlavě držet prostě všechno, co se tam jako děje. A my nějakým způsobem vlastně děláme tu oponenturu, vlastně Novoj o tom mluvil, že to takhle dělají jako ve Forestech, že už vlastně se nedělají jakoby ty code reviews, když tak mě oprav, ale to, co je kritický, je, že někdo udělá ten softwarový design a dostane na tu oponenturu, jestli vůbec to takhle jako dává jako smysl. A to je vlastně ta cesta, nebo to, po čem my vnímáme ten IC leadership. Takže nějakých jako, máme tam nějakých 5-6 inženýrů, který jako nějakým způsobem uznáváme, že mají senioritu. Jo. Třeba příklad, že Lukáše Křičana znáte, že jo, tak ten v té skupině tak je, a my se snažíme nějakým způsobem prioritizovat důležité věci, které jsou across celý ten engineering, a zároveň těm jednotlivým týmům poskytovat nějakou guidance v tom, jestli ty technické řešení, se kterými oni jako přicházejí, se jako dávají smysl. A to je jakoby na stranu do toho engineeringu, a pak na tu druhou stranu k leadershipu vlastně vysvětlovat, proč musíme fixovat technický dluh, a že měli před třema rokama jsme měli monolit a skvěle to fungovalo, ale dneska už to nemůže fungovat, protože ty zákazníci jsou tak velký, že už to jako nejde, nebo máme jako tolik inženýrů. A stíhám to na čas, takže jsem nemusel použít obrácenou pyramidu. Pokud si tady z mojí přednášky máte jednu jedinou věc odníst, nebo dvě, tak se podívejte na tyhle ty dvě knížky, které a celý tady to téma jako popisují poměrně do detailu. Jedna Staff Engineer je i podcast, kde jsou vlastně rozhovory s těma jednotlivýma staff inženýrama v těch firmách, protože v každé firmě je to něco jiného. Jo, typicky v Netflixu tam se jako tváří, že všichni jsou staff inženýři, ale do toho prostě 50% času programujou, kdežto pak třeba v Microsoftu, tak tam teda tomu říkají principal engineer, ale to jsou právě lidi, kteří jako téměř jako neprogramujou, ale mají jako spoustu zkušeností a řídějí spíš ty projekty jako across víc týmů. Jo. A teďka vyšla teda čerstvě tady Staff Engineer's Path. A ještě vlastně připomíná to název, je ještě Manager's Path,
od Camille Fournier, která vlastně popisuje jako tu cestu toho manažera, tohle teda od jiné autorky, ale vlastně popisuje tu cestu toho staff inženýra, co to jako znamená. Já ji nemám rozečtenou, takže ještě to nemám úplně nastudovaný přesně, co tam je, ale jsou tam, snaží se tam jako ty témata, no, jak komunikovat prostě vlastně s managementem, jo, jak vlastně nějakým způsobem influencovat ty ostatní inženýry, aby vlastně dělali ty správné věci, jako psali testy, jo, dbali prostě na to, aby ty věci fungovaly dobře v té produkci a tak. Takže to je za mě. Děkuju. Jaký otázky? Ty jsi tam zmiňoval, že když chceš toho programátora nějak podměnit, tak z něho často uděláš manažera. Jak je to myšleno? Že někteří lidi, že chtějí být... Ano, totiž... Jako stoupat a mít ten status, tak bylo, co to je za mě? Ano, je to jako... Obojí. No, ale že jo, zase některé firmy mají nastavený prostě, hele, tady je strop. Jo, a ty, když chceš ten strop prorazit, tak musíš jít sem. A jinak to jako nejde. Jo. A je to zase jak nějak jako historicky zažitý. Jo, my třeba v Product Boardu, my nemáme ten žebříček takhle, že máš junior, mid a senior. My tady jeden po této lajně prostě tady jako nahoru a zároveň máme tu lajnu toho management tracku a ty se vlastně v jedné fázi tady, typicky tady v tým, můžeš prostě říct, hele, mě baví manažovat lidi a baví mě pracovat s lidma, tak já jdu sem, protože mi to dá větší smysl, nebo si řekneš, hele, mě lidi nezajímají, já chci dělat s počítačema, tak jdeš jako tady tímhletím jako trackem. No. Ale chceš ty lidi recognize, ještě co je vlastně jako důležitý, je pak... vlastně k čemu jeden ten žebříček vlastně jakoby v tom product boardu je pak užitečný, že ty víš, jakou mají ty lidi tu senioritu a jaký typ diskuze s nima můžeš mít. Jo, nám se prostě jako stalo, že stalo se prostě historicky, jsme najmuli prostě jednoho člověka, který jako ten byl zařazený prostě tady, ale když se s ním bavil, tak jsi měl pocit, že je to tady. Jo, protože se prostě jako stala někde jako chyba. Jo. A zase to dává pak, že jo, když se bavíš prostě s lidma z Microsoftu jako s principal inženýrem a říkáš jim, hele, já jsem principal inženýr, tak se jako bavíte o podobných jako problémech. Jo, já nevím, se tady jako dobře jako vysvětluju. Jo. Ale hele, je to jako individuální. Jo, ono to fakt jako souvisí s tou velikostí ty firmy. Jo. Když máš prostě jako 20 lidí ve firmě, tak jako tohle to řešit, to jako nedává jako smysl. Ne, co já jsem tam slyšel jako za takový strach, že jako, že se v podstatě může stát ve firmách, že jim mizí dobří vývojáři, buď, anebo v ty firmy odejdou. To je rozvážka. No to je. No, jako mě se líbí, jako já rozumím tomu růžovému tracku, tady tohle, co říkáš, OK, tak jako je se na něco teda specializuje a něco té firmě přinese navíc. Ale jinak vlastně zažil jsem to, co jsi říkal, že vlastně jako z dobrého vývojáře se stal mizerný manažer, jenom kvůli tomu, že chtěl větší práci. No. Ta firma přišla o super vývojáře. Ono pak jako záleží, on jako ideální stav je, že tady vlastně jako není, pokud ten člověk tady chce víc peněz, tak by tady neměla být jako hranice. Jo, to je jako ideální stav, ale to jsem v praxi neviděl, že by to jako někde takhle jako fungovalo. Staff engineer neprogramuje. Ale já jako tři čtvrtě roku vlastně už teďka neprogramuju a moje práce je jako, že já alignuju ty lidi across ty týmy a snažím se řešit nějaký technický iniciativy, které jsou jako cross tým, jo, ale cross třeba 10 týmů. Jo, já dám třeba příklad u nás jako jednu věc, kterou máme rozdělanou v rámci ty jako naší skupiny je, že my historicky používáme sequential ID v databázi,
což jako skvěle funguje v monolitu, ale v distribuovaném prostředí to je jako velký problém a my potřebujeme vlastně se jako zmigrovat na UUID. Jo, a to není jako něco, co uděláš jako přes víkend, že to někdo jako přebuší, protože potřebuje zajistit business continuity a tohle prostě potřeba naplánovat, rozmyslet, jo, jaký jsou ty konsekvence na celý ten business a tak. Jo. Takže jako tenhle ten typ jako práce řešíme. No. A to je jako půlka. Jo. Druhá půlka je, jako, že jak jsem říkal, alignovat ty týmy. Jo. My třeba máme nějaký engineering office hours, kde právě děláme tu oponenturu, ať už těm problémům, co ty inženýři vidějí, anebo nějakým těm technickým designům. No. Hele, a jako tohle to bych řekl, že obecně platný v jakýkoliv firmě, nebo tady jako tady to. Tohle to už je pak jako individuální. Jo, ty stejně tak, že v té naší skupině, nás tam je v tom IC leadershipu nějakých 5 lidí, kteří jsou tady a je to taky různý. Jo, Lukáš Křečan, ten, já nevím, 80% času programuje a 20% času dělá vlastně tu oponenturu a ty designy versus já, kdy já už neprogramuju a dělám prostě tu oponenturu a přemýšlím o těch dlouhodobých projektech a tak. Zároveň, že ho komunikuju hodně s managementem a tak. No ne, ono to není jako, že odsaď musíš. Jo, ty jako... Jo. No takhle, tohleto... A to je jako na delší diskuzi, jo, ale tady to není o tom, že se jako zdaluješ tomu jako vývoji. Jo, ty už aktivně nepíšeš ten kód, ale furt mu musíš rozumět. Jo, já furt dělám code reviews, furt se jako technicky vzdělávám a tak, jo. Ale zároveň k tomu mám, co tady je důležitý, je na tom, že člověk musí mít nějaký jako leadership skills, jo, komunikaci, hlavně jo, dobrý psaní, vyjadřování a tyhle ty věci, jo. Právě to říkal David, že jsme se bavili o té komunikaci těch vědců oproti té veřejnosti, tak to je prostě ten skill, který člověk potřebuje tady. Jo, jak vlastně tady staff engineer, tady direktorovi prostě vysvětlí něco, co dělají jako lidi tady. Jo. To jako vyžaduje jako hodně velký já to ještě dobře neumím, ale snažím se. No, ty jsi byl v prvním od začátku. Kde se to jakoby láme? Kdy jste začali jako... Ty struktury se mění v průběhu času a zhruba na jakých třeba počtech lidí jste věděli, že už vám nestačí nějaký ten starší organizační model, že to tam je potřeba rozšiřovat. No, to je dobrá otázka. Právě přemýšlím, kde my jsme vlastně jako nejdřív, čo, ne, jo, když já jsem jako nastoupil, tak prostě všichni byli tohle. Jo? A byl tady Dan CTO. No pak, co vlastně se jako ten další krok byl tohle, že jsme řekli, hele, potřebujeme tady prostě nějaký jako lidi, kteří se starají o ty ostatní lidi, že jsou spokojení. Jo, že s nimi mají to one on one a řeší, hele, nějaký jako problémy a jako se to všechno jakoby jde. A pak vlastně jsme k tomu přidali tohle, že máš nějaký jako kariérní žebříček, aby ty lidi měli nějakou jako vizi, že v té firmě porostou, jo, porostou jim ty peníze, porostou jim ty skilly a je to tam prostě v nějakým jako tom zároveň, aby si mohl jako adekvátně ohodnotit jako těma jako penězma. A pak jsme tohle, vlastně ten staff engineering, tady to jsme přidali před dvouma jako rokama, tak jako jak to řekl, neúplně ideálně. A teďka do toho jako šlapem víc, že máme celý tady ten jako track. Ale myslím si, že tohleto jako pak, jak jsem mluvil na začátku o té komplexitě, tak je to prostě o té komplexitě toho produktu nebo té firmy, co člověk nebo co jako staví. Jo. A jak jsem říkal, o chvíli, kdy prostě máš firmu do 20 lidí a vlastně všichni se tam jako znají a všichni mají takový ty jako stejný nároky na tu kvalitu toho kódu a tak. Tak to není jako potřeba, ale chvíli, kdy ty potřebuješ jako, já nevím, 5-6 týmů prostě jako držet na nějaký jako podobný úrovni, aby jako, když máš právě třeba to monorepo, jo, který tady jako proběhlo, jak ty potřebuješ, aby v tom monorepu ideálně jako ten code style byl ideální a tak a ne všechno jako doženeš nějakým lintováním, jo, nějaký architektonický paterny a tak. A nebo se snažíš předcházet, nebo my se jako snažíme předcházet prostě nějakým
antipaternům prostě v tom distribuovaném prostředí. Jo, že se to snažíme jako zachytit, hele, tyjo, tady máte jako circle dependency mezi těma servisama, jo, nebo jak budete řešit prostě eventual konzistenci a tady ty věci, jo, že někdy ty programátoři na takhle daleko už v tom přemýšlení jako nejdou. Cool.